Na stadionu v Olších ve třetí třídě skupině B se střetl domácí B tým fotbalového klubu Kralupy 1901 v bílých dresech a Sokol Záleznice v tmavomodrých dresech. Hosté byli tabulkově výš a zároveň měli velmi zkušený tým. Domácí jim čelili nasazením a obětavostí. Tým domácích mladíků dirigoval zkušený Dobijáš s 33. Hosté si vytvořili v úvodu mírnou převahu. Po rohovém kopu Záleznic domácí obrana zaspala. Hráč Záleznic s velmi dobrou kopací technikou, Šobr se 16, prostřelil bránící val a hosté vedli 1-0. Domácí mladíci hráli rychle, někdy bohužel na úkor přesnosti. V poločase byl stav 0-1. Domácí tým ale nerezignoval a občas svými rychlými protiútoky zaměstnával obranu Záleznic. Diváci viděli hodně pokusů o střely na branku, ale žádný nevyšel. Až Dobijáš s číslem 33 rozvášnil publikum, když se probil Záleznickou obranou jako tank a hlavou vyrovnal na 1-1. Hosté čelili rychlé hře kralupských fotbalistů takticky, využívali i kopů do autu a čekali na příležitostnou domácí chybu. Ta přišla v 76. minutě, kdy zkušený Ryšavý s 11 dal vítězný gól Záleznic. I hosté měli gólové šance, v tom se vyrovnali domácím. Kopaná se však hraje na góly a těch dali Záleznice o jeden víc. Proto po dramatickém boji putovali 3 body do Záleznic. Jejich vítězství bylo zasloužené. Dodejme, že ve slušném utkání neprodali domácí svou kůži lacino.